takhle do vlše začal zápas minihokeje žáků druhých tříd. Plzeň versus Plzeň v reprezentační dresech. Plzeň v bílých dresech. Vrce je s číslem 1 Eliška Hoďková. A dále hrají s číslem 8 Marek Freiter. S číslem 18 Jan Novák. S číslem 14 Matyáš Novotný. S číslem 13 Lukáš Novotný. A s číslem 10 David Vlček. V reprezentačních dresech bez čísel hrají Francie Oleho Hotek a dále hrají Martin Zrna, Vítek Vára, Matias Lampo, Michal Perikán a Matias Zrna.